Tak jo, tak dáme nějaký ty random balíky, hele, já ti řeknu, co jsme vymysleli minule, jo. My to děláme tak, že se na ty balíky normálně koukneme a prostě se akorát vybereme klasy a řekneme si, že jo. A ještě důležitá věc, my tam vždycky dáváme nějaký karty, jakoby předvolení. Že třeba když se hraje, nevím, třeba šaman, tak ty dáš do balíku dvakrát visp a dvakrát takovýho toho malýho mecha, 0-0-2, dáme ho, a další karty. Ty se mi rozumíš, jak to myslím. Jo, že ke každému se něco dá, zbytek se dá random. No, že tam přesně dáš všechno, co je za nula, aby to bylo jako vtipný aspoň. Že třeba hraješ u druida, tak tam dáš enervačky, moonfiery, vyspy a ty damy. Třeba. Hmm. Tak si vyber klásu. Ty jsi tady jako host, tak... No, přemýšlím. Já chci mage, já mám rád. Ok, tak dáme mágy. Tak a co to máme za karty? No, dal bych tam portály určitě dva. Jo, to bude sranda. No a dal bych to, a to je asi z mága všechno. A pak bych tam dal ty... Jo, Flame Leviathana bych tam dal jednoho. Koho? Leviathana, jestli máš, tu legendárku špatnou. A to je z mechu? Jo. Za kolik je money? Za 7. Jo, ne, nemám. Dobrý, tak je to nedávě, ale jestli tam dvě vyspy a dvakrát target dáme, jo. A zbytek randu. Vyspy? No jasně. V tomhle to je právě vtipný, jako hrozně. OK. Tak a dej. Dvě vyspy a dvakrát target dáme, jo? Přesně tak, takže máš jakoby 6 karet a zbytek se tě zrandomizuje. Ty vole, já v tom balíku mám asi 4 miliony, ty jo. Nápodobně. OK, tak jdem do toho. Jo. Tak to jsem zvědavej. Ty jo, to je taky. To bude sranda. Jaina! Versus Jaina. You asked for it. My magic will tear you apart. Ježišmarja, ta ruka jak je chovala. Ty jo, já tu vyspu asi nechci, hele, na začátek. To není úplně dobrá karta, jako. Hello. Tak to je jedna z těch milionů. Naštěstí ten dobrý, jako ještě. Hello. Dobře, já se zapomněl, že hraju proti tobě totiž, takže... Oh. Bohužel musím... Jí zlý beat. Já musím. To rozjíždím takhle z začátku, už. To je target dummy rush, ty. Haha. Ale. Tak já tě asi zvětším, protože se potřebuji prolíznout jako nutně. Jo, dík. Jsi milej. Jen lízej, Cloud. Jako život. Ale musíme to pořádně zabarikádovat, co budu strát nejlépe. Bože můj. Co to zase je, ty jo? Aj. Ti tam hraje Butterfly, jo? Pikachu song. Tak. Ergot, moje coina stojí 5.
Aha. Jsem rád, že začínám umírat už takhle brzo, ty jo. Ty jsi na 5 manách. Já zkusím takový trik, který ti ukážu, jo. Akorát asi nebudeš úplně mít rád. 5, 6, hele. 1, 2, 3, 4, 5. Stačí takhle? Jo, zajímavý. Docela fajn. Plus 5, jako dobrý. Můžu ti taky ukázat nějaký trik? Ty vole, Blizzard. To krásný odhad. Já ti taky ukážu ten krásný trik, jo, můžu, hele. No, tak to vytáhni znovu. Plane strike, pit parkante. Yusaki saki mai koki koki. Teďka mi dá ten svůj flame strike. La laka laka laka. Já si prvě bavím, jak jsme hráli s Jirkou. Jak jsme Jirkovi říkali, no tak zahraj portál a vytáhne si Deadwinga, že jo? Jako portál Deadwing, jako. To bylo fakt jako dobrý. To jo, no. Tak, a teďko. Lorde, tohle. Jsi zlej. Já vím. A mám ten low-tap je hrozně jako přesílený. Take heart, young one. The Mother is near. To je tak dobrá karta tohleto. Přestala hrát, jo, poslední dobou úplně. To je pravda, no, ale tak oni většinou... Jako vážně? Jak je tam ještě třeba takhle Dragonhold, jo? Ještě tady zdravím všechny od Gamera, když tak mu napište třeba ke mně do chatu, jak ho máte rádi. Jak to má za všech stran. Samozřejmě, že mě mají rádi všichni. Právě. Wow. Prosím, anti-mage tam má, je, mám, boj se. Hmm. Aha, to není anti-mage, to je mini-mage. Anti-mage je v dotě. No, tak třeba těžší. Ale myslím si, že tady karta ne, anti-mage nějaká. Taky se stealthem, ne? Anti-mage? No. Ne. Se schválně podívám potom. Míš, co je škoda, že tady to kolo nebylo desátý a že si zdal ten heal. Ty jsi měl pyroblast? Jo. Měl jsem kuličku a jsi si tady šetřil. Tak, chceš ještě s tím samým balíkem nebo vezmeme jiný klásy? Dáme jiný klásy. OK. Tak teďka vyberu já. OK. A tak můžeme třeba zkusit paladina. OK. A paladin se hraje tak, že tam dáš všechny secrety. Já bych si tě zeptal, jestli máš všechny paladinové secrety. Tak kouknu, já si myslím, že není mám všechny karty. Jo, mám všechny karty. No, takže dáš tam dvakrát Avenge, dvakrát Eye for Eye. Počkej. Jsem slepý jak patrona. Jsou to karty za jednu vanu. Avenge, Eye for an Eye, všechno to jsou secrety. Já to tady nemám, já tady mám Noble Sacrifice. No to je ono, to je taky secreta. A když se dáš dole do vyhledávání secret, tak ti to ukáže všechny secrety, které máš. A jo, aha, já jsem nebyl úplně na té první stránce, jasný. No, takže Avenge, Eye for an Eye, dvakrát. Jasně. Noble Sacrifice. Potom Redemption a pak Repentance. Jo, všechno dvakrát, no. Takže máme 10 karet. No a potom dvakrát Vyspu a dvakrát Dami. To už ale tam nebude nic dobrý. No a zbytek necháš náhodně, no. To je právě ta sranda, jako. Iš, to je balík, ty vole. Oh my god.
Tak já na tebe čekám, chlape. Tak to jsem zvědav. Můžeš posílat? Posílám. Pomodinc. Uther versus Uther. I will fight with honor. Justice demands retribution. Tyjo, tak to já teďko vůbec nevím, ale asi si to nechám takhle. Taky moc nevím. Tady to je totiž starý o tom, že zahraješ Avenge a pak máš hrozně velkou vyspu třeba, jo. Teprve je ta hrozná sranda. Patnáctý kryt. To je přesně modlo. Já dá. Reporting for duty. Tak máš tam tu srandu? To battle. Nemáš. Jo, pěkná písnička, to neznám, od koho je. Otamoe. Zajímavý. U secretu. Tohle, proč máš rank 13? No, protože začala nová sezona včera, že? Legenda mi už spadla, bohužel. Vole! Reporting for duty. To je tam slabá, co to máš za secret? To máš čekat tu reinkarnaci. Au. To je velký. Co s toho budeme dělat, člověče? Teďko najednou, asi tohle. Ty příští koukážu nějaký triček, jo? Chceš triček vidět? Já přesně jsem jistý, ale ukáž mi, jo. Klode, jaké máš IQ, ak nějaké máš? No tak já jsem v Radě Menzí České republiky, takže jako, řekl bych, že vysoký. Ty vole, gamere, ty vole! Jsi děláš kozy ze mě. Já jsem ti chtěl ukázat ještě trošku jiný triček. Teďko tam má určitě get down, ty jo. Já ti ukážu příští kolo triček. Na 100% tam má get down, ty jo. Nemá tam příště. Oh. Tak, co s tebou? Reporting for duty. Tady máš nějaký secrety. Tak, Kezad Mystic. Pojď, Kezad Mystic. Ty tam toho docela máš. Jsem si říkal, že... že byl zajímavý. Já nevím, třeba takhle. Ty vole. Naštěstí to bere jenom jednu jako jo, ale... je to hruza prostě. Ty jsi mi samozřejmě vzal tu jednu relevantní secretu, že jo, která tam byla. Let me think. Reporting for duty. Že bys tam měl Avenge. To jako dost pochybuji. Ty tam máš teďko ten return a pak tam máš nějakou redemption nebo nějakou takovou šílenost, takže já se asi zautečím. Au! To bylo ale hodně, ty jo. Tak to se radši vyhýlo. Reporting for duty. My eyes are open.
Za 12 minut pojedeš Blackrock Mountain, no to záleží, kdy to vydají. Ale pokud ano, tak určitě ano. Surprise! Jako gamer? No. Jsi jako normální. Ty, tak... Jedu bomby, někdo napsal do chatu. Jedeš bomby, no, možná až moc, ty jo. No tak s profi hráčem Minecraftu je to těžký, no. Let me to víš, to my Minecraftáci jsme dobří. Ty ten Twilight Ray. Get down! Reporting for duty. Lol. Death does not scare me. Reporting for duty. Ty krásoková prasárna, co tam máš? No já ti vytáhnu určitě Ragnarose, jak se znám. Armor! Bamrower! Dobře, změna. Squire, attend me. Hmm, výborně. Ready, sir. Ještě tam něco dají, gamer. Už mi to přišlo trapný. Vizvive! To ti měla padnout na začátku. Hele, mě ta vyspa taky ještě nepadla. Wow. Ty krásu legendárku, jo. Ale tak teda nic nedělá zrovna. Prosím, to je Dwinga. Bych poprosil ještě jednou svoje moderátory, že pokud chcete přesně dělat kravě, tak jenom máš všechny zabanuju. A jsme tam na dnešek, jako. Reporting for duty. Tak co? Máš něco tlačítko? Houston, máme problém. Aký nejlepší legendary rank si byl? 85, hele. Kdo se ten Kerr drží jak líště? Deadwing. Deadwing. Tyjo, to bys to vyhrál, no, kdyby ti padl Deadwing teď. Deadwing. Tyjo, tam máš v tom deku? Hele, Deadwing, jo, gamer, koukej. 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 No. Oh. That was a mistake. The victory. Victory is yours. OK. Tak ještě jiný klásy zkusíme. Máš nějakou oblíbenou klásu, kterou hraješ ještě kromě toho? Mage. A kromě toho mága? To jsme už hráli. Hunter. Tak vezmeme Huntery. Aha. Určitě. No. Tak Hunter s Marky. Ale... Tak jo. A vyspě Adam, jo, to je všechno. A co třeba Webspinry? Jo, to je pravda, to bych chtělo. Z těchto vyskytů. Tak dva, jo? Dva, no. A zbytek, bytek už necháme stejný zase. A Snakey? Tak. Ne, ne, dobrý. Ty si nadraftuješ. Ježiš, tak jo, Hunter Marky, Webspinry a Dummy dvakrát. Jo, a Vyspy? Tak. Vyspy taky, no. Vyspy tam u sebe vždycky. Jo, já jsem si vycraftil zlatý, no. Já mám akorát jednu. To je naprostá povinnost každého. Ty krásu, docela dobře mi to složilo, kamaráde. Jo, to je takový podivný, jo. Mám moc drahý karty. Možná dostaneš nějaký dáneček ode mě v průběhu hry. Můžeš posílat. Dík. Posílám.
Někdo se směje, že mám Huntera 60, nechápu co na tom vtipnýho. Já mám třeba zlatýho Huntera. Ty krásy žblán. Ne, co to je za kartu? Tohle tam vůbec... Tohle vůbec nechci. To ani jsem si nevšiml, že mi to takovou... Ne. Já jsem takhle Ancient Watchera jako. Ne, nic moc. Hej, ty máš netkavé spinra takhle na začátku? No, tak jasně, že jo. Do toho jdeš tvrdně, tyjo, poslouchej. Já taky, hele, nebudu pěstovat, ne, že mi ji zabiješ, jí mám rád, tuhle kartu. A pobaž se. Lol. Co? Hello, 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 hello. Nemám tě rád. A tak když nemáš rád, gamere, tak já mám pro tebe dárek, jo. Ten máš no. Dárek, hele, ten máš banán. Je, ty jsi milej. Handlock Giant. Handlock Hunter. The end is coming! Ne! Já to mám jak zabít. Ty, to nejde, co? Takže jsme u rozdávání dárků, tyjo, to je super. Do prdele, ty vole. Dík za dárek, jinak. Nech zač, tyjo. Ty krás. Neříkuj to tak smutně, no to. Tak. A vidíš. Už je lepší. Brouku. Super, takže mám ten gamer, který má plnou ruku banánů, tyjo. A já nemám nic na stole. Hele, tak nebuď naštvený, já ti dám tak. To si děláš srandu. Mně přijde ta vyspa moc slabá. Ježiš. Speciální odruda vyspy, to je banana vysp. A tak mně se ta vyspa zdá moc dobrá jako. Hele, tak jako dáváš banány nějak. Ne, jsi... Já jsem si říkal, že to mám dát tomu, tyjo, popíčákovi. Tu máš. No, to mi dneska prohrálo tu soutěž, tyjo. Pak to má 0,21. Tohle. Hele, asi mě... To Dodge Bear. Ty to máš vlastně ty Hunter Sparky, ty jo. No ale nemůžeš používat spely. Au, dobře ty. Tohle prej dobrý jako no. Hele, já to asi udělám, tyjo. To uděláš? Blázen. Promiň. Moc mě neštvi. Myša? Myša je silná. Tak, co teď co s tebou? Já jsem takový určitě myslnul Little. A... Co se řekla? Promiň gamere. Nažer se. Oh! To jsou kombat, jo. Ty krása. Teďka si představ, že by ji hodil do Enrage, že by měla 7, tak pak už by se moc nesmál. Ale já tě zkusím zabít schválně vyspou, jak je to, jak je nechám ještě žít. Nikdy mě nedostaneš ani s tou vyspou. Tak se ukáž, gamere.
target? Nikdy mě vyspa! Ne, moje vyspa! To si děláš srandu! Vyspa mě nikdy nezabiješ! Byla moje vyspa! Tady máš, gamere! Tě to tupu do země za tohle. Ještě s banánem. Ty nevěděl, že je na banány. Se zase pleje. Jako ty naše partie, to je fakt jako extrémní. To je pokaždý, to je má jak extrémní sport. Vždycky s tebou hrát. Gamer, tak já ti moc krát děkuju. Chceš ještě hrát dál, nebo už to necháme? Já myslím, že jsme se vyzkoušeli právě půlnoc teď. Za pár vteřin. Já ti děkuju za hru, byla to sranda. Já taky. Já ti moc krát děkuju a to myslím, že uvidíme. Měj se. Jo, měj se, čau. Čau.